Ahoj, dobré ráno všem, doufám, že jste se dobře vyspali. Tak já jsem Martin Strejc, momentálně pracuji v Barclays a přišel jsem vám popovídat o tunění performance, k čemu se pravidelně během let dostávám, ani nevím, jestli vždycky úmyslně, ale dostávám. Takže si ukážeme nějakou takovou jednoduchou enterprise aplikaci. Tohle je takový trošku, není to úplně 100% realistický vůči nějaký aplikaci, na který teď pracuju, pracoval jsem. Ale tak máme nějaký klienty, máme nějaký Javový backend, k tomu si nějak připojím a teď jedno, jestli to je RESTem nebo nějakým jiným protokolem. A na pozadí máme nějaký mikroservisy, na který se dostáváme přes Solis a gRPC. Solis je forma nějakého messagingu. Máme ve hře ETL-ko, máme ve hře nějaký datový zdroje, ať už relační databáze, anebo NoSQL databáze. Tohleto je takový, řekněme, spíš obecnější schéma pro pochopení toho, že těch komponent v tom systému je poměrně hodně a hodně spolu různě komunikují, z čehož pak samozřejmě plyne hromada různých důsledků. No a aby jsme se mohli o nějaký performance bavit, tak je jako dobrý si nějak říct, cože to ta požadovaná performance je a nějak to jako změřit, jo? Protože říct, že mně se zdá, že je dobrá nebo špatná, to jako nic moc neznamená. Takže a to jsme tady včera slyšeli na téma performance testování, takže si nadefinujeme nějaký požadavky, do databáze dáme třeba 10 petabajtů dat, jako v našem případě, když je nemáte, tak tam dejte míň. A přesně jak to dejte libetku, když tam nic nedáte, tak nic nezměříte. Nadefinuji si nějaké požadavky, já jsem tady napsal nějaké čísla, co jsem tak nějak teď odhadnul, ale samozřejmě v každém případě to může být něco jiného. Tak, proč jsou tady ty slidy dva? Protože jedna věc je to, že ty data z nějaký tý storage a z toho našeho systému nějak čtu, ale druhá věc je, že tam jako zapisuju, že jo. No tak většinou to je v nějakém poměru, že jo? Říká se, že to bývá třeba nejčastěji 1:10, ale co je jakoby zajímavé, že ve chvíli, kdy to dělám naraz, tak se ten systém začne obvykle chovat jinak, než když to dělám izolovaně. Takže to jenom potom, když jako exekuju nějaký performance test a hledám, co se s tím systémem děje, tak je dobrý jako vědět, jak co to dělá, když jenom čtu, co to dělá, když jenom zapisuju a co to dělá, když to dělám náhodou v oboje dvoje naraz. Namátkou vzpomenu třeba, co se stane se zámkama v databázích, lokama, ale to samé se děje i například u HBase, když zase nějak se tam snaží porovnat ty svoje soubory na disku, tak to taky potom dělá takové zvláštní věci. No tak pokračuju v nějakém performance testu a teď už do hry, krom toho, že si potřebuji vybrat nějaký ten svůj oblíbený nástroj, tak vcházejí takové zajímavé věci, jako network bandwidth, jestli mám dostatek agentů, ze kterých testuju, protože přeci jenom, když jsem si řekl, že těch čtení nebo zápisů to jedno budu dělat hodně naraz, tak jako ono to z jednoho stroje většinou brzdí ten stroj a ne ten cílový systém, který chci testovat. Tak a jedna z neposledních věcí určitě je, abych měl správný logování, abych z těch dat, co naměřím během toho performance testování, jsem poznal víc, než tam funguje, nefunguje, ale abych jako taky poznal, co vlastně nefunguje případně a na co se mám pak zaměřit. Jo, a dobrý je se zaměřit na to, jestli náhodou nemám nějaký zapnutý caching, protože když náhodou jo, tak taky měřím úplně třeba jiný věci, než jsem chtěl. No. Jedna z věcí, kterou bychom neměli opomíjet. Tahle tabulka je trošku starší, já jsem tady uvedl zdroj, kdyby náhodou jste si to pak chtěli stáhnout nebo podívat se na to, tak když vyhodnocuju, co se mi s tím systémem stalo a hledám teda už, jestli tam jako mám nějaký konkrétní performance problém, pokud jsem nedosáhnul těch čísel, co jsem si vytýčil, tak je dobrý se podívat na to, co tak, kolik trvá a hlavně si to uvědomit, že často ta ztráta třeba není v tom kódu, ale může být někde na nějaký té síťové vrstvě nebo na nějakém čtení z disku, protože to je většinou výrazně dražší operace. Takže když se snažím zoptimalizovat nějaký super skvělý kód, nějakou hashmapu nebo to, tak ono to většinou nemá tak velkou hodnotu, když stejně většinu času jsem propálil někde úplně jinde. Což zase vede zpátky k tomu, že potřebuji nějakým způsobem zužovat to okno těch možností, kde
mám v té performance nějaký rezervy. No a teď už se pomalu dostáváme k různým druhům problémů, se kterým jsem se tak nějak setkal. Tak na úrovni té aplikace, jasně multithreading, locking, blokující operace, velký častý problém, často hodně lidí podcení. Memory leak zdánlivě pro performance neškodná záležitost až do chvíle, kde teda teď mluvím o Javě, až do chvíle, než garbage collector se vám zblázní a nebude dělat nic jiného, než uklízet nějaký data, co se někde jako zapomněli v paměti. Tak, v enterprise aplikacích z nějakého důvodu, a viděl jsem to asi tak v 10 různých firmách, je nejpopulárnější datový typ v Javě string. I pro čísla, pro cokoliv prostě. Tam se dá cokoliv. Dá se za to číslo něco napsat, pak se to dá sparserovat třeba, že jo. A vám to připadá vtipný, mě moc ne. To jako do té performance má jako docela zajímavý dopady. A ta poslední věc, co tady mám napsanou, tak to je tak jako hodně zvláštní. Když různý ty komponenty v tom systému, zvlášť, tam třeba máte messaging nebo něco a teď ty komponenty o sobě až tak moc nevědějí a nevědějí, co jedna jako dělá, co dělá ta druhá, tak často třeba chtějí furt stejný data různě dokola mezi sebou. Takže vy tam pošlete jako pár requestů a najednou systém přetížený, proč? Jo? A to samé, vy třeba načtete nějaký data jako v prvním requestu, teď nějak odpovíte na něco, teď řeknete, tak dobře, ty to pošlu do ETL-ka, teď do toho. A teď, když jako nevíte, že to ETL-ko bude ty stejný data potřebovat, tak ono si je přečte znova, mezi tím uděláte nějaký check jako na permission, jestli vůbec smíte tyhle ty data, ten uživatel si je smí vidět, a teď ono to udělá zase úplně stejný request jako někam do databáze, nebo no, SQL databáze, to je jedno. A teď najednou my tam na tu storage, což jak jsme si ukazovali na tom slajdu předtím, je vlastně většinou to nejpomalejší místo, tak těch requestů jde najednou 5 místo jednoho, že? To taky jako nepomůže. No a kdybyste si chtěli trošku pohrát, tak na Deadlock Empire a GitHub a si můžete hezky procvičit své znalosti z hlediska toho, jak funguje třeba plánovač a vlákna. Tak. No, v relační databázi, tak nejčastější problém samozřejmě indexy, neporozumění indexů. Co to znamená, jestli ten index opravdu je dostatečně jako selektivní vůči těm datům, který hledám, že jo? Když je to true, false a teď ta tabulka je obrovská, tak nikdy ten plánovač jako ten index nepoužije, protože mu to nic neříká o tom, kde ty data jsou. Že? No a poznáte, co špatně na té query, co jsem tam napsal, tamhle dole? No a je tam index, a když tam je index? Nepoužije se, protože je tam funkce. Přesně, je tam funkce, protože ten vlastně tadyhle to znamená, že něco rovná se kdo ví čemu, takže já musím projít... No ano, pokud bych... Ano, musím použít samozřejmě, přesně tak. No a kdybyste se chtěli dozvědět o tom víc, tak Markus Vinan píše o tom hrozně krásný blog, na kterém si můžete přečíst tisíce typů a znalostí ohledně SQL databází. No a už se přesuneme k tématu NoSQL databází. No a tam teda moje největší zkušenost je s HBase. Tak i NoSQL databáze mají nějaké svoje limity. A ten první speciálně u HBase je, že má v podstatě jenom jeden nějaký index, a to je raw key. To všechno ostatní jsou nějaký totální workaroundy, na kterých si přečtete, že v podstatě jako moc nefungujou. Data, my teda v našem případě používáme takový ten SQL style, že prostě si napíšete nějakou query a řešíte ty data. Pozor, zase, je to velmi limitovaný a nedělá to vůbec úplně to stejný, co dělají ty query nad relačníma databázema, což při tom přechodu z toho mindsetu těch programátorů z těch relačních databází a ty NoSQL databáze způsobí jako tyhle nepříjemné záležitosti. Pak samozřejmě i to, jak jsou ty data pak uložený třeba fyzicky v těch souborech, to je jak je potřeba si trošku nastudovat. No a caching... Všichni víme, že dvě jako největší otázky v programování je název metod, že jo, správnej a kešování. Jo, to jsou dvě největší, jako dva největší díly.
Krom invalidace cache, já bych upozornil na jednu věc, co jsem sám zažil, když té cache nadělíte 10 GB paměti, aby to bylo jako, aby se tam vešlo patch stejně v databázi, nebo to máte mnohem víc. A teď ještě řeknete, že to smí persistovat a tak dále. A teď ji máte na hodně nodech a teď řeknete, že tam je, že ty transakce můžou být atomický, když tam nějaký děláte a použijete hromadu těch nějakých nastavení magických, co také má. Takže může být dokonce kolikrát výrazně pomalejší než ten systém pod tím. A to se jako reálně stalo. Takže jsme pak samozřejmě museli překonfigurovat tu cache. Takže cache velký zlo, i když jako vy si řeknete, že tam dáte kvůli tomu, abyste vyřešili všechny ty problémy, co jste měli na těch minulých slidech, tak ne vždycky to hned pomůže. No a toho se takový slide, často stojíte nakonec před velmi obtížným rozhodnutím. Protože vy na jednu stranu jako nemůžete každý den říkat, že ta technologie, co jste zvolili včera, ten postup, co jste zvolili včera, jakože není dobrý. Takže musíte být nějak jako integritní s tím, co děláte, ale na druhou stranu občas opravdu musíte jako přijít trošku s tou koráží a říct, hele, jako ten nástroj není jako takový, jak jsme si jako úplně třeba mysleli. A to už tý kuráže pak jako vyžaduje hodně, zvláště když jste třeba vybili ten, kdo ten nástroj vybral. Jo? Takže abych to jen rychle zrekapituloval, takže doporučuji od začátku dělat nějaký performance testování, abych průběžně sledoval, kam se mi nějaká ta kvalita té aplikace ve smyslu performance jako posouvá, jestli tam spíš nepřidávám problémy místo toho, abych je řešil. Určitě se občas podívat na ten aplikační design, jak tam vypadají ty kontrakty, například jestli můžu použít i třeba v té HBase nějaké streamování, MapReduce a tak dále, což jako výrazně pomáhá proti tomu, nebo je to jako jiný než ten přístup s tím tradičním SQL programováním, jak jsme ho třeba zvykli dělat. Určitě, jak fungují, jestli mám správný query a hlavně indexy, jestli se to dá aplikovat. Pokud jsem v tom NoSQL světě, tak tam jsou nějaké jiné postupy, jak si předpočítám třeba ty data, abych jako věděl, když dělám nějaký dotaz, tak abych už v podstatě ty data měl připravený. A buďte připraveni na to, že uděláte nějakou chybu a budete muset do té aplikace hrábnout a mějte ji vždycky strukturovanou tak, aby vás to co nejméně bolelo. No. A to je všechno. Takže jestli jsou k tomu nějaké dotazy? Nejsou. Děkuju.